listopadový den nám oživá přednáška 3 dačických dobrodruhů. Zavítali na naše gymnázium a podělili se s námi o zážitky z jejich neobvyklé cesty na handbajcích po Islandu. Předtím, než nás seznámí s jejich cestou, požádáme každého z nich o krátký medailonek. Jmenuji se Jirka Čelout, jsem z Dačic a s klukama, které za chvíli uvidíte, jsme se rozhodli v červenci tohoto roku objet Island na handbajcích. Handbajky jsou speciální kola pro vozíčkáře, ve kterých se leží a pohybuje se rukama. Takže já jsem Matěj Mikšiček, je mi 22 let, pocházím z Dačic, kde jsem navštěvoval základní školu a posléze i Dačické gymnázium, kde jsem úspěšně odmaturoval a na gympo jsem chodil vlastně společně s naším třetím kamarádem Jendou. Mé jméno je Jan Havel, jsem studentem Masarykovy univerzity v Brně, studuji dvojobor sociální práci, veřejnou politiku a lidské zdroje. Předtím jsem studoval na zdejším dačickém gymnáziu s Matějem a nic jiného zajímavého nedělám. V loňském roce jsme jeli týdenní akci, při které jsme vlastně poprvé okusili kouzlo cestování s handbikem na těžko. A Island konkrétně vznikl, že jsme seděli u pivka a prostě Island byl první věc, která nás napadla. Padni komu padni. A co jste si od té cesty slibovali? Slibovali jsme se spoustu zážitků, velký dobrodružství a očekávali jsme, že to bude hodně namáhavý. Vždycky jsme začali snídaní. Nejprve jsme se nasnídali, zbalili stán, zbalili naše věci, vyrazili jsme na kola a průměrně denně jsme třeba ujeli 50-60 kilometrů. Jeli jsme klidně 12 nebo i 14 hodin do nějaké noci, kde jsme pak zase zastavili, když jsme už nemohli, zase rozbalili stán, spacáky a ulehli jsme a šli jsme hnedka spát. Většinu času, no vlastně furt jsme spali jenom ve stanu. Vždycky jsme zakempili a spali jsme většině vedle silnice. Tak jsme si vezli něco z domova, nicméně zásoby z domu nám vydržely jenom asi 3 nebo 4 dny. Pak jsme si kupovali místní potraviny, které jsou hrozně drahé a na úkor toho, že my jsme neměli moc peněz, takže jsme potom ke konci už nemohli ty místní potraviny kupovat, takže jsme začali využívat tzv. Dumpstering, což je v překladu kontění, neboli jakýsi vybírání jídla z kontejneru, takže jsme se stravovali jídlem z kontejneru. Nejvtipnější situace. My když jsme přijeli do Reykjavíku, tak jsme se jeli projet po místních památkách a potkali jsme 5 mladíků, kteří přijeli s autem, z kufru vytáhli záchod, postavili ho před místní kostel a se staženými kalhoty se před ním fotili. Tak to nám přišlo hodně vtipný, no. Těch krásných míst je tam strašně moc, nicméně ve mně asi největší zážitky a dojmy zanechal největší pevninský ledovec v Evropě, Vatnajökull. A kluci, plánujete do budoucna nějaké další dobrodružství? No, plánujeme. Tak určitě. A jak říkám, je to sport, ten handbike. My bychom chtěli do Izraele a to asi v únoru. A uvidíme, jak nám to vyjde. Taky bychom chtěli do Iránu a taky bychom chtěli ještě do jiných zemí. A chtěli bychom cestovat, ale nevíme, že jo. Tak určitě. Jo. No takže Izrael. A doporučili byste tady to i ostatním lidem? Určitě doporučili.
Tak určitě. Já bych to taky doporučil, ale doporučil bych vám, abyste nejezdili s těma dvouma. A to je ten prostředí. Hlavně s tímhletím, protože To je nejhorší. s ním jsou všude přítomné podzemní vody a to nechcete. Tak kluci, já vám děkuji za návštěvu. Přeji hodně štěstí do dalších cest a doufám, že se tady ještě potkáme někdy. My taky děkujeme. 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 moc. Ahoj. Cheese. Nejhorší zážitek z cesty. My jsme měli spoustu jakoby náročných zážitků, že jsme měli hlad, a že jsme se dlouho neměli a podobné věci, ale i ty špatné zážitky se nám nakonec staly dobrou vzpomínkou.